Měl spíš teda do toho, aby tohle období nevstoupilo do dějin jako období Babišovy drahoty. Protože se zdražuje se, lidé mají oprávněné obavy a jestli k tomu přistupujete, jak jste teď ukázal, to špatně dopadne. Emisní povolenky. Musí se jednat v Bruselu. Teď Evropská komise, to přece musíte vědět. Stáhla část emisních povolenek z trhu. To ovlivňuje tu cenu. Vy se musíte spojit s dalšími zeměmi a jednat o tom, aby se upravila tím emisním. Ale to není otázka. Ale my chceme po premiérovi a premiér, který odpovědný by to udělal, by hájil zájmy českých občanů tak, aby se nezdražovala energie a je potřeba jednat o těch emisních povolenkách. Když tady budete stát a říkat, před 8 lety tu vládla pravice, tak lidem zdražíte energie a zdražíte jim všechno ostatní. Babišova drahota, to je výsledek vaší politiky.